Brb. Nevím, co je okay. Star peoples, máme tady ten dlouho očekávaný mentolk. Jak si můžete všimnout, nenacházíme se u mě doma, ale jsem v mojí oblíbený hospodě, kam chodím každý den po trenálu na Pivsona. Jen tak v rychlosti jsem si projížděl otázky, co jste mi posílali. By the way, za chvilku by měl přijít Jolan. Hmm. Nesu klády. Hmm. Klesu zády. Moment, někdo mi volá, to bude Žolandos. To je free zet nebolik Aleš kněžínek. Co ale sakra potřebuje, teď nemůžu. Ty vole, čau dane, co děláš, seš doma? Ty vole, nazdar Aleši, hele, nejsem sem zrovna v hospodě u Merkura. Natáčím tady mentolk a měl přijít ještě žolík, ale nevím, kde je, nebere telefony, je vypnutej. Snad se mu nic nestalo. Aha, já že jsem zrovna v ústí a jedu kolem. Jsem se chtěl dneska zastavit na točky, když je to úterý tak se za námi zastav do hospody. Mám tady pár nezodpovězených otázek a tvoje léta zkušeností mluví sami za sebe, seš takovej veterán Aleši. A hlavně točky můžeme dát večer. A... Co tady chlapi, říká jenom minutu, jak je to, kámo, Já a se sám na sebe se podívat, kámo, nemůžu se sám na sebe koukat. Nech to. No, je to insane, ne. Neeem... Dneska cítím masivní cash out. <laughs> okay, čtyři minuty, ty Magore. Myslíš ten strip klub lomeno herna dané? U Merkura, jo, už vím. Jasně, že u Merkura, vole, já nikam jinam nechodím. To je AI? Ne, to jsem natáčel dneska, to nepoznáš? Vidím. Tak pohni už ti objednávám pivo. Počkej, co vůbec děláš v ústí? Já jsem tady za jednou buchtou, to ti pak řeknu, I neboj doprděle, dané, mám to teď pěkně rozehraný. Masa. Je chycená, víš co, já si s ní teďka jen tak hraju, mažu jí med kolem huby, pak jí párkrát vyprcám a až mě to přestane bavit, tak jdu vodní vedle klasicky. Hromado, yes, tohle se mi líbí. Tak se jí zeptej, jestli nemá ségru nebo kamarádky a ve mě taky. <laughs> Počkej ty sis, našel frajerku v ústí Aleši? Jo, dané, ale nebo je bílá a není to Romáles. Pane bože! Poři... Je plnoletá a má i řidičák. Teď mluv dané a ani neskoušej říkat něco o čtrnáctkách na tohle, já nejsem na rozdíl od tebe. Pane, bojde, bude, co to co to, já to nemůžu pouštět, To bych raději nezabrouzdával, Aleši, co myslíš? Jsem rád, <laughs> to je sračka, protože babes? O tajníku za 28 měsíců, já se nemůžu sám sebe poslouchat, kámo. Díky A slon za 8 měsíců, prime sub, děkuji. A ještě do Pluto, růžová paníčka. A že jsi konečně našel holku, která není vymaštěná jak papír od salámu. Je trochu ale nevadí mi to, víš co, furt pro mě jezdí, platí za mě v restauracích a kupuje mi zbytečné věci. To jsem okoukal od tebe, Dané. Tyhle čupky, co platí, mám nejradši... Má bohatýho fotra, nebo co? <laughs> Nechtěla říct, kde ty prachy bere, ale OnlyFans spray nedělá. A popravdě, když platí, tak mi je do toho hovno haha, jen musí říkat těm čupkám, co chtějí slyšet. Pěkný. <laughs> co to je, ty vole? Kámo, holy shit, Aleš Fries AI má, kámo, lepší game, než právě Aleš Fries do píči, kámo, ale špíš by měl reálně to nepoužívat, kámo, toho avatara. Ty <laughs> to reálně nepoužívat, kámo, když chodí na rande hrát s Duo S kapučínkou. Aleši, hele, já se dojdu ještě vysrat, než přijdeš. Jasný, já už jsem skoro tam tak zatím. Five minutes later. Rád tě vidím, Aleši, kurva, vypadáš dobře. Kámo, to co to je, ne? Jako to to AI, to kámo, je to docela jenom, udělání, to jsem ani nevěděl, že jde. A ne, ty hlavně vypadáš, že už máš něco vypito. Dvě pivka jsem měl a omylem jsem tady sjel nějakou šlajsnu, co jsem měl na mobilu asi to byla jen omítka, protože kokoti nad námi udělali fitko, tak se tady drolí strop a napadalo mi to na displej. Síla zvyku. Já jsem vzal nějaký kraťáček, tak můžeme namíchat bahno. <laughs> a jsem jak se Petrška. Mám odvítka barvivo, takže se nemusíš bát, že to je nějaká plesnivá sračka. Ty zdával dřív kratom dané, nebo si to pletu? Já jsem dřív dával perník, kámo, co jsem nějaká sračka, abych dával tyhle drogy pro děti. OK, Dané, já se jenom ptal, perníky, je ale fakt hegeš, kámo ale to byla minulost. Ne každý z toho <laughs> srečku, ale dokáže vyváznout jako já. Mám štěstí, že mám mindset šamana a bojovníka. Navíc já teďka před zápasem dodržuju přísný režim. Tabák jsem měl naposledy tak před měsícem, vůbec nepiju. To, že si dám... To je pravda. Jsem tam dvě plzínky, přece nikoho ještě nezabilo. Nebudu si tady zase hrát na Ježíše. <laughs> to je pravda. To je pravda, kámo. Ten člověk má pravdu. Ten člověk má pravdu. Já já fakt zimpe chytře, kámo, jestli takhle mluvím. Tohle je jeden z nejchytřejších lidí, který jsem takhle slyšel za svůj život. To cením, že dodržuješ takový režim, anebo já byl dřív taky divokej, když jsme jezdili s klukama po lankách, tak radši ani nechtějí vědět, co se tam dělo. Fú, to byly časy. Někdo si může říct posraní nerdíci, ale kamaráde to byly kalby každý týden a na saních se jezdilo i v létě. Je mi to jasný, ale ty už máš dávno zažito svoje. Ty jsi vyrůstal v době, kdy ještě nebyl internet a v ulicích panovala těžká mafie. Je to tak. Ty se ještě houpal fotrovi v koulích, mezi tím, co já už vyhrával první turnaje v lolku na CTR monitorech. Hlavně v té době z toho nebyly žádný peníze a všechno si musel zjistit sám. Nikdo ti neřekl, co se staví nebo co je meta. Každý totiž experimentoval. Jo, Aleši, já jsem dřív taky hodně experimentoval. No nic, jdeme radši na ty otázky. Ne? Jo, Valto, do mě jsem zvědavý, co na mě vytáhneš. OK, mám tady otázku, jestli má kluk platit na prvním rande. Hele, já jsem zastánce toho, že když holky tolik chtějí tu rovnoprávnost, tak by měli cálovat oni. Hlavně můžu dát příklad, že jsem byl 11 let ve vztahu a všechno jsem platil já. Samozřejmě všechno je o domluvě a nevadilo mi to. Yes. Ale teď budou čupky platit za mě a ještě budou rády. Yes, ale že to jsou moje slova. Schválně nechte tu holku zaplatit, až půjdete na rande, a podle její reakce hnedka zjistíte, jestli to je svině na prachy nebo ne. Když nebude mít problém zaplatit, nebo se naopak sama nabídne. To nedělejte, to, okay, že to nedělejte, to určitě neposlouchejte, kámo. Když budete si se svého holku na první rande, tak nedělejte test. Tohle... Zaplatíš se za mě? Ne, tak je to ideální partnerka, ale jestli bude nasraná, nebo bude automaticky počítat, že to zaplatíte vy, tak rychle pryč. Mám tady další otázku. Vadí vám, když holky mají OnlyFans? Tak asi začni, Dané, ty, ty s tím máš víc zkušeností. No, já jsem s tím popravdě nikdy problém neměl, že jo? Navíc v tu dobu jsem nestreamoval, takže jsme přidávali společný content. Dostával jsem část výplaty a žil jako Pablo Escobar, víš co, každý den byla dovolená. Jo, potřeboval bych si najít nějakou další prachatou čupku. <laughs> to je pravda, ale... Ten moc... To je pravda, má pravdu, má pravdu. Nemusím... Nepřijde mi úplně v pohodě si koupit kundu tvojí holky za 5 dolarů. Je to prostě pod mojí úroveň, sorry. Ale, takov... ale ty si nekoupíš její kundu, ty si koupíš jenom to, že se na podíváš, kámo. Veroniku Fox bych si teda dal. Sice se chová no. jak namyšlená píča, ale na ní bych se vyřádil. Říkala, že to je DJka. Já bych jí ukázal, jak bych zaskračoval na jejím DJ pultu. No nic. No, Aleši, jedeme. Mám tady rovnou další otázku. Jaký by měl být ideální věkový rozdíl mezi partnery? Fíha, no, já si myslím, že to je hodně individuální. Klasik. Záleží, jak si rozumíte, že jo? U někoho to můžou být dva roky. U někoho třeba 20 let, ale já už si hledám pouze holky, které jsou minimálně plnoletý a nic pod zákonem mě nezajímá. Jo, jo, správně, Aleši. Pěkně máš naučenou tuhle frázi. <laughs> Nesera, posílej další otázku. Jak zvládat krizi středního věku? Si se vlastně sám sobě, kámo, Věřím, že tohle ti někdo napsal. Co Jak zvládat krizi středního věku? Pěknou tuhle frázi. Nesera, posílej další otázku. Jak zvládat krizi středního věku? Ale to je taková jiná otázka, protože ta otázka nebyla. O -o -o -o. Si děláš prdel, Dane, nevěřím, že tohle ti někdo napsal. Jo, dělám si prdel, tohle mi nikdo nenapsal. Ale tak můžeš nám dát nějaký typy, ne? Nedělám si srandu, ale reálně se na mě dívají fotrové se svými dětskama. Jirka Když Král? Chodí na sloty. Tak jako Jirka Král. <laughs> OK, neřekl bych teda, že zažívám nějakou krizi. Sice už nejsem nejmladší, ale nejvíc mi určitě pomáhá chodit do fitka a udržovat se s mladejma hlavně dělám, co mě baví. Navíc s klukama se snažíme dělat zajímavý content pro diváky. Třeba teďka tu vybíjenou, co jsme dělali. To bá, to bá, jo, Aleši, ale to sdělal, protože seš nadržený hovado a potřeboval zočumovat prdele a chtěl zčuchat spocený kundičky. Tak neříkám, že jsem se nepodíval, ale nebyl to ten hlavní záměr. Jo, jo. Já jsem ti říkal, že jsem si teď našel jednu buchtu, ne? No tak se pochlub Aleši, jak vypadá a neznámý náhodou. Nejsem si jistý, jestli ti to chci říkat, Dane. Určitě jí budeš posílat nějaký sračky o mě a celý mi to dojebeš. <laughs> Ale no tak, si děláš srandu, však se známe. Tak co má aspoň za auto? Si říkal, že je bohatá, ne? Není za stolik bohatá. Ještě bydlí u rodičů, ale nemusí platit nájem a dostává prej slušný kapesný. Auto Ty, ipak klas... to je nejlepší kávo. Vždycky na vyježdění, když ti je 18. Je to takový zelený Renault, myslím. Renault je logo ten kosočtverec, ne? To má i moje Ségra. Ty máš Ségru dané, já myslel, že máš jen bráchu. Tak teď se Aleši koukej modlit, že ta frajerka, se kterou se taháš, není moje Ségra. No, Ty co tak je film, kámo. že bych tě z těch bod vystřelil tak rychle, že bys si s ani to pivo nestihl. Ne mi to vypadá frýz, kámo. To... Ne, jak to frís, já, pane bože. Neboj se, vidím, že spolu nemáte nic společného. Ne, že bys nebyl pěkný, ale pochybuju, že tahle libová blondýna je tvoje sestra, lol. Neser mě, Aleši. Koukej mi říct, jak se ta frajerka jmenuje. Já mám blondětou sestru, ty zmrde. Aha, to jsem nevěděl. Lenka se jmenuje. Díky bohu. Ale ty ani nevíš, jaký máš štěstí, že si nezačal randit s mojí sestrou. Vím totiž moc dobře, jaký jsi prase a jak se k těm holkám chováš. Pane bože, co za prasárny jsme všechno dělali. Však mě znáš, Dané. No právě. Hele, skočím se vychcat a dojdu si ještě pro jedno pivko. To bylo o Kdyby zjistil, jak se ta holka jmenuje, tak by jí určitě poslal moje klipy vytržený z kontextu a udělal by ze mě zrůdu. Sakra, ale nevěděl jsem, že má Dan sestru. To je šance jedna ku milionu, že by to byla zrovna ona. Musím se podívat na Instagram, jak se jmenuje. No do nic! Prvěle. Zapomněl jsem si telefon na stole. Part 3! Kámo, to je dobrý, já Ale Aleš si zapomněl mobil na stole. Tak se podívejme, co mu ta buchtička napsala. To si snad děláš prdel. Aleši, co to? No nic! Je to je dobrý, kámo. Podívá se, kámo. Kámo, ještě ne, ne, nevím, co to u toho, že jsem na to podíval. Nemáte odkaz, čeho? Píše, tady, tady, že part 3 za stoleku. Docela zajímavý, kámo, docela zajímavý. <laughs> Lík na žolíka? Tak jsem tu chlapci, ale jsem v piči, lebo ma tu okradli cigáni. No <laughs> nic! A je tam nic, je tam A posad. Poslední sekundy.